pamatuje napravit. Červenka a na úvodním boli proti mu Jack McBain. I manévruje kolem modré čáry. Do foly Horána a výtečný zákrok Vejmel. Velka byl pozorný a tahle ta prudká rana šla do konce hole. Snad o 5 cm. Znovu Glass, přihrávka na Krebse a ten dává první gól. Kanada vede 1-0. První branka. Pejt na Krebse, útočníka Buffalo Sabres. Na hození. Kuplek se ještě zdržel, tady je šance pro Kauta, dává gól. Klička mezi betony brankáře, Montan Bolta. Krásná příra z ledu, ale znovu přečístaní 2-1, obrovská možnost na Montan Bolta, ale pozor, ten puk je stále ve hře. Přímo proti němu, tam člověk neví, jestli má na forehandem, backhandem. A konec se ten puk dostal do vzduchu a radí. Kempný a jeho střelu řeší Montan Bolta, dorážka do tyčky. Před brankou připravený Smejkal, v sobotku Kanaďané hlídají, teď tyčka po střele Kempného. Dobrý blok před brankou, Smejkal se tak stačil uhnout. Potom vyhrál Bully Myers šanci a tyčka, ne gól, bohužel gól. Špatně rozebraní hráči, Myers měl. Tak to je hodně zvláštní a na led padl nějaký hadr. A do prázdné brány Peť. Kari Lonen.